Těšíš se, až najdeme život na cizí planetě? A to jsme ještě nenašli, jo? Proč to řešíme? Našli, ale... Jo, jasně, jo. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Pavel Kořenář. A dnešním sponzorem je Eurotel se svým Go, kde můžete mít virtuální partnerku. Stačí poslat SMS ve tvaru VIP z 18 a můžete mít muže nebo ženu. A takže pokud máš Go, tak tyhle ty věci, ale prej nekňourá, nevyžaduje, nechce zůstat. Ideální. No a dneska řešíme. OK, Karle. Dneska řešíme to, když... Jsem Marvin. Já, když hledáme cizí planety u cizích hvězd, jestli by tam mohl být život nebo ne. No. Co když to nebudeme úplně schopný poznat? Jak to vlastně je s tím hledáním toho života u těch cizích planet a tak dále? A co když nám proklouzne mezi prsty nějaká šťavnatě obydlená planeta nebo naopak? Co když najdeme planetu, která bude vykazovat známky toho, co si myslíme, že je život a najdeme tam pusto a prázdno? Mm-hmm. Takže takovýmhle způsobem. Ty určitě mi velice rychle vysvětlíš, protože prostě seš Marvin všeho znaný. No, jak bychom to mohli najít? Hele, dobře, máme exoplanety, které nějak že ho hledáme. Jak můžeme poznat, teoreticky, jak bychom mohli poznat se současnýma možnostma, jestli ta planeta potenciálně by mohla být nějak obydlená životem? No, tak takhle, máš několik věcí. Nejdřív musíš oddělit tu planetu od toho, že na ní prostě tak, jak to víme, asi nemůže existovat život. A to je na základě toho, my to určujeme víceméně podle vody. Jestli můžeš mít prostě během dne a během noci, tak nějak vodu v tekutém stavu. Po většinu nějak roku, řekněme. Jo, že takhle nějak by to mohlo fungovat. Jo, prostě potřebuješ mít vodu v tekutém stavu, to je ten základ. To znamená, to zjistíme podle vzdálenosti od té hvězdy, podle toho, jak velká ta planeta může být, že jo, protože podle toho máme délku dne a noci. A protože samozřejmě, pokud budeš mít moc krátkej den, tak by mohlo dojít prostě jednoduše k tomu, že, což pořádně popravdě nevíme, jo, tak je to určení, tak by mohlo dojít k tomu, že jedna část planety je tak horká, že je to k ničemu, a druhá část planety je tak studená, že je to absolutně k ničemu, a zároveň tyhle ty dva kontrasty ti způsobují ohromný turbulence v atmosféře. Mm. No, protože prostě máš neustále horký vzduch, který se neustále míchá se studeným vzduchem a bude ti to dělat neuvěřitelný pořádek. Ovšem, kdyby ses dostal tak daleko, že jako potvrdí, že všechny tyhle ty věci tam nejsou, nebo jako že jsou, tak co můžeš začít hledat, jako že je dobrý, tak je složení atmosféry obecně, což uděláš spektrální analýzou, že vidíš, že se změnilo nějakým způsobem vlastně, ty vnímáš nějakou spektrální analýzu, děláš světla, spektrální analýzu, a zjistíš, čeho je ta hvězda, že jo, v jaký je úrovni, teda co zrovna v tu chvíli fúzuje, jo, a když ti tam vlítne do toho planeta, tak by ta spektrální analýza měla být trochu jiná. Hmm. To znamená, že to světlo bylo změněné atmosférou té planety. No a to světlo změněné atmosférou té planety by ti mělo, zase použiješ tu spektrální analýzu a mohl by si narazit na nějaký organický sloučeniny v atmosféře, jako metan, nic jiného mě nenapadá, jo. Takže co zase, metan máš na Titanu třeba, máš vyložené metanový jezera, takže to není jako unikátní proto, ale můžeš poznat víc nějakých struktur, které by pravděpodobně měly být jenom na planetě se životem, teoreticky, na dálku. Zhruba tak nějak, no. Úplně špatně, Martin, tři mínus. Ne, dobrý, jo, ano. Ano, v podstatě jo. Jde přesně o to, že když teď my hledáme exoplanety, tak je přesně hledáme tím způsobem, nebo většinou, že když prostě přes ty hvězdy, protože exoplaneta rovná se, aby jsme ten urovnali, planeta u hvězdy, která není v našem slunečním systému, že jo, takže jakákoliv jiná. A když tam takhle... musí být u hvězdy. No jasně, dobře, jinde prostě, přesně tak. Ale hledáme ji jenom přes ten sluneční systém, jinak nemáme šanci ji detekovat, jo. A ta vlastně šance je ta, že nám svítí hvězda, přes ní přelítne planeta, najednou to světlo je míň a my říkáme tam něco je. Tak a právě díky tomu, že to světlo prolítá, že jo, skrz tu, tak jsem říkal, dobře. A ano, tím hlavním bodem, který nám nahrává k tomu, jak bychom mohli poznat, jestli tam je nebo není život, samozřejmě je to z hlediska toho, jestli tam případně do budoucna plánovat jakýkoliv mise. Mm. To je taky důležitá věc, nebo jestli je katalogizovat. Že katalogizace je případně hezká, ale jde o to, jestli teda ano, jestli vidíme, jestli tam je nebo není ten život. Tak ano, tu roli hraje to složení té atmosféry, ale s tím, že třeba z hlediska toho složení atmosféry, tak se hodně operuje s tím, jaký je tam třeba poměr kyslíku. Tak jo, že protože to jsou dvě důležité věci. Ta první je teda například ten kyslík se bere jako produkt u nás, řekněme, těch rostlinných procesů,
jo, a nebo respektive no prostě metabolických procesů celkově. Takže to znamená, že tam se dělá nějaký už tam prostě probíhá život, řekněme, do určitý míry by mohl při té koncentraci toho kyslíku. Ale zároveň víme, že existuje život na bázi, kde nevyžaduje kyslík. Jo, takže tam jde právě o to, že my se nesmíme nechat zmást tím, co definujeme jako život, a musíme být otevřený tomu, co by mohlo naznačovat jakoby mnohem víc aspektů toho, že nám pravděpodobně tady ta věc nebude zatím stačit. Jo, že by se třeba mohlo zdát, že my bychom mohli opačně prohodit díky právě tomu, že i u nás na Zemi existují, a teď jsem zapomněl ten termín pro tu bakterii, která je schopná přežít v nekyslíkových podmínkách, takže je to... Jak jsem říkal... Co já vím? Nevím. No prostě... Co myslíš, želužky? No, přímo máš slovo, který popisuje organismy, který nepotřebují kyslík ke svýmu životu, že jo? No ale, tak víte, o čem mluvím, takže dobrý. Ale tady jde o to, že jo, ten důvod, proč my se zaměřujeme tímhletím směrem, protože jako veškerý složitější organismy, který my známe, jo, tak potřebují kyslík. Jasně, ano. Ke svýmu životu. A to je celý vyloženě založený na určitým chemickým procesu, prostě, kterýmu my říkáme hoření. Mm-hmm. Jo? A jako oxidant, jako prostě kyslík má vlastnosti, jo, jako co reaktivní, který jsou těžko, bych to řekl, těžko nahraditelný jinými prvky. Mm-hmm. Jo? Chci říct, že prostě mnoho chemických reakcí obsahuje kyslík, mm-hmm. jo? A je tam prostě důvod proč. Protože prostě kyslík jako atom má unikátně ty elektrony, mm-hmm. ale co tím chci říct je, že prostě není arrogantní předpokládat, jo, že ten život by byl v tomhle ohledu podobný, mm-hmm. jo, protože prostě, jak to říct, my jsme složený z nejběžnějších věcí opět, mm-hmm. jakože ve vesmíru. To znamená, že potom předpokládat dál, že ten život na jiný planetě bude stvořený z podobně běžných prvků, je ten logičtější závěr. Přesně. Jo, kdyby jsme byli složený z něčeho sakra jako vzácného, a bylo by to fakt jako z takový, jakože, že by to samotný prostě ten proces byl jako o to složitější, jo, tak by prostě si řekl, OK, tak možná je tam větší pravděpodobnost, že budu na bázi toho silikonu, což velice rádi říkají prostě některý lidi, jo, ale Predátor, takhle. Ne? Predátor, jestli se nemýlím, je myšlenka, že on je schopný se změnit toho na základě toho, že by měl být. Mám pocit, že to nebyla technologie, ale že to byla možnost struktury, nebylo to tak. Já jsem... Že je nahrazený uhlík křemíkem a díky tomu je schopný být neviditelný pro světlo. Nebo jsem to četl kdysi dávno, mám pocit, že tady jsem viděl Predátora. To nevím, že možná by bylo... to byla fan teorie, ale líbila se mi ta myšlenka. To nevím, že to bylo, já co já vím, tak je to technologie, jo. Nevidíte to, že já právě myslím, že by mělo být možný, že pokud by měl být uhlík jako stavební kámen, něčím nahrazený, tak by to mohlo být právě křemík. Aha, a někde jsem viděl možnost toho, že křemík by mohl mít vlastnosti. To je, že to posuneš v tom, že to posuneš v té tabulce. To je vyloženě fan fiction fikce, jo, takže... Jo. Ale ne jako takhle, ono se o tom často hovoří, ale faktem je to, že se ti víc vyplatí to mít furt založený na tom uhlíku, protože je ho prostě víc. Mm-hmm. Jo, jasně. Asi to je ten základ víceméně tohleto. Tam je otázka teda víc, ono je ho víc tady. No vesmíru. No celkově vesmíru. No určitě takhle, ono je ho víc tady. Že by se měl víc na té planetě třeba, víš co, tak... Jo, ale jako jaká je šance toho, že by to tak skutečně bylo, když ano, uvážíš to prostě ten jednoduchý, jako ty... Protože to je to samý, jakože prostě zase, co lidi předpokládají kolikrát, je jako OK, ale my to známe jenom takhle, jo, ale prostě... Ty prvky, které tady máme, jsou na základě toho, jak funguje fúze ve hvězdách. Mm-hmm. Jo? A ta fúze ve hvězdách je univerzální. Jo? To znamená, že prostě můžeme velice dobře předpokládat, že všude jinde ten poměr bude dost podobný. Ano. Jo? Jakože to není o tom, to není fakt jako nějaký, jakože vychází z něčeho totálně jako mimo, jo? Ten rozdíl mohl být třeba i v tom, kdybychom takhle, tam jde přesně o to, co říkáme teda, že je život, že jo? Že pokud mluvíme o životu na té vyšší formě jako my, tak třeba by se nám některá planeta mohla jevit jako neživá, až by mohla být živá tím způsobem, že Země ve svý dřívějším stavu taky měla jiný stav atmosféry, i když už se tady formoval život, že jo, nějakým způsobem. Takže pokud nebudeme vyloženě hledat stav, jaký máme tady, tak...
Určitě, ale zároveň, jako samozřejmě to neříká, že takový ten život nemůže existovat v tom, nebo že ta planeta opravdu nemůže mít dominantnější množství jiného prvku, než to je na Zemi. Jako samozřejmě, že to vidíme i v naší sluneční soustavě, takovýhle případy. To, co to jenom říká, je, že můžeme spíš očekávat, jo, jakože, že když... To pravděpodobně. No jasně, jako když půjdeš podle toho, jakože tady máme 100 planet, který nám indikují, že jsou živí pravděpodobně, a 100 planet, který nám indikují, že jsou neživí, jo, tak se může stát, že jedna ze 100 planet bude neživá, teda bude živá z těch neživých, jo. To se samozřejmě může stát, to nikdo nepopírá, ale furt je mnohem větší pravděpodobnost, že najde skutečně živou mezi těma, co jsme zakategorizovali jako živých, jo. Jo. Jako o to jde, jo, jakože samozřejmě, ano, ten problém tam může nastat, že my můžeme miskatalogizovat jako ty planety, určitě, a je to něco, nad čím bychom měli přemýšlet, ale rozhodně to fakt není o tom, jakože, že to je velký, jako, ne velký risk, ale... Že to je takový to jako, vy lidi máte uzavřený jako představu toho, tyho musíte jasně myslet úplně jinak a dávat možnosti jiným možnostem, jo? Jako samozřejmě dáváš jiným možnostem stále prostor, ale prostě si musíš uvědomovat, že jako statisticky to pravděpodobně vyjde takhle. Mhm. Jo. Mimochodem to jsem bral, to nebyl jako můj nápad zkoumat tady ty myšlenky, tady tím se vyloženě zabývá NASA. Já vím, tím, jak poznávat. Vidíš to tam, vidím jo, ten článek. Jo, jenom jsem chtěl říct jako lidem, že to je, kdybyste to hledali, Nexus for Exoplanet System Science. Je to Nex s malým X, takže takový blbě poznatelná zkratka. Je vyloženě tým, který právě zkoumá, jak poznat na těch jak my dostáváme vlastně tu spektrografii, že jo, za ten čas nějakým způsobem vytváří se nám to teda, jak ta hvězda září, tak tam ještě hledat, kromě toho, jestli tam teda je ta planeta, když už tam teda je, tak co v ní najít, co by nám mohlo naznačit, jestli to tam jakoby, jestli tam je potenciál životu nebo není. Ale tohle je právě jako to co já tady říkám, on jako nebylo o tom, jako že to jsou debilové, že to takhle dělají, to ani náhodou. To co říkám je, že samozřejmě je super, že to někdo řeší, jenom bych k tomu neupínal jako moc jako takových těch, jakože všechno může být absolutně totálně naprosto úplně jinak, než si myslíme. Jo, jasně. Ono to pravděpodobně bude dost podobný tomu, co si myslíme v současné době, jo. Jako jenom to, co víceméně NASA tímhletím říká, je nezapomínejte sakra na to, že existují ty další a že musíme si dávat i bacha na ty další, protože pro nás samozřejmě, jako pro nás to nejlepší, co by se mohlo stát, jo, je jako najít život, který absolutně neodpovídá tomu, co my známe jako život, jo. To bylo úplně skvělý, jo. Protože že by to znamenalo jako ta pestrost najednou, co by ti tady co by ti to dalo za tu možnost, jako, to je neuvěřitelný. Yeah. Takže to je něco, co my chceme, jo. Jenom prostě to, co můžeme považovat, je, že prvek, na kterém ten život bude založený, jako bude pravděpodobně uhlík, už jenom kvůli tomu, že ho prostě, že je to jedna z nejreaktivnějších látek vůbec a je jako jedna z nejběžnějších látek ve vesmíru vůbec. Jo, takže jako no, to je docela dobrá sázka jako na ten uhlík potom. Jenom, kdybyste chtěli nerdit, jo, naši diváci nerdi, tak oni vydali, je to v popisku, když všechny ty studie jsou zdarma, což je nebývalé, tak vydali na tady to téma 5 studií na různý okruhy toho, o čem jsme mluvili, všechny jsou ke čtení, takže když budete chtít být hardcore nerdi, tak si na ně můžete podívat. Když budete chtít být nerdi o trošku méně hardcore, tak já ve své neznalosti teda herního světa jsem teprve před pár dny zjistil, že v EVE Online, která je teďkon free, tak tam máte možnost vlastně, oni to nazvali Exoplanet Hunt program, Discovery program, jasně. A to je prostě hra vesmírná multiplayer, že? A tam je vlastně program toho, kdy můžete právě v těch grafech toho světla, který získáváme z hvězd, tam vlastně hledat jakoby for fun, taková minihra, vlastně sledovat ty nepravidelnosti a odhadovat, jestli tam je nebo není planeta, jak často by mohla obíhat a tak dále. A zajímavý na tom je, že nejenom, že dostáváte nějaký in-game reward systém, to znamená, že dostáváte nějaký zkušenosti, nějaký blbosti a tak, ale hlavně to jsou data ze skutečných exoplanet, že tam vyloženě můžou jakoby lidi pomáhat fakt jako tím, jak typujou a jakoby hledají ty vzorce, tak právě když se to zapojuje víc lidí, tak oni tam pak hledají, že prostě víc lidí si víc všimne, to je celá ta myšlenka vlastně. Takže pak se to odešle zpátky, myslím, že to byl Koro, jak se jmenoval ten Korot, zvláštní název byl toho asteroidu Karat, jo, ježišmra, já jsem, no prostě zpátky k lidem, kteří mají na starosti ten teleskop, ze kterého získali ty data, a podívají se na to, řeknou, no, tady něco našli, to je dobrý. Tady byste se chtěli podívat na vědě zábavnou formou. A mít za to, mít za to zkušenosti, jak můžete. Dobře, takže proto to řešíme víceméně. Jo.
Přesně takže, tak, poznání hrou. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. A zdar. Sonst hättest du es gut bei mir. Ich würde es dir zu Füßen legen und bekäm dein Herz dafür.